Tak jo, tak budeme se trošku bavit o MVP a UX a nějakých těch nástrojích. Je úplně jasný, že teď budete všichni do té stejně ty vaše backlogy, že vy nebudete poslouchat, ale aspoň v tom MVP se vám to bude hodit pro ten backlog a UX UI v podobě těch wireframeů se vám bude hodit pro to, co taky stejně musíte příště odprezentovat. Takže je to na vás. Dobrý, takže druhá část, o které se budeme povídat, je MVP. Slyšel někdo z vás o tom, co MVP může znamenat a proč je potřebujete dobrý? Tak mi řekni, jestli byste teda nějak jako mohl nějak uvést. Já to chápu jako produkt, který co nejlépe budu uvést na trh a zkoušet si, jestli vůbec tam ještě na vás. Absolutně správně. V podstatě jde o to, my jsme si vlastně identifikovali v tom linka na vlastně nějaký první vlaštovky a my chceme, aby jsme si to na těch prvních vlaštovkách vyzkoušeli. To znamená, ten váš program backlog udělejte tím způsobem, že si řekněte, co je to minimum, s čím musíme, jako, co potřebujeme mít, aby to mělo smysl. A pak ten produkt co nejdříve jakoby, vypustit a pak jenom v těch jakoby, přínosích, v těch inkrementech postupně realizovat další a další funkcionality. Minimum viable product, jak se nějakým způsobem popisuje, někteří by to třeba nepochopili, tak často je příklad s kolem, který teda já moc nemám rád, ale je to úplně nejtypičtější příklad. Většinou se to vlastně definuje tak, že přijde za váma zákazník a řekne, že chce auto. Jenže představte si, že třeba někde na úplně jiný, neví, jak to auto jako vypadá a co od něj očeká. No ale v podstatě vám jakoby on pod pojmem auto představuje to, že chce mít jakoby nástroj, který ho dopraví z bodu A do bodu B, bude to umět možná jakoby ovlivnit směr, jestli pojede doleva nebo doprava, a bude v podstatě chtít, aby ten pohon byl nějaký automatický a aby to nemusel nějak třeba jako na kole manuálně s tím operovat a zároveň, aby byl třeba chráněný předběžně. No a vy, když půjdete vlastně tady tím způsobem, že vy jakožto, já nevím, designer aut a nějaký mechanik, tak přesně ví, že auto se nejlépe tvoří tak, že uděláte nejdřív kola, poté uděláte nějaký základní karosérii, poté uděláte střechu a dveře a kliku, tak v každém tady tom stavu je to auto relativně nepoužitelný, protože tady má kola, ale v podstatě s ním nemá absolutně možnost co dělat. Tady má základní karoserii, ale nemá dveře, nemá to volant, nemá to nic. Tady má sice základní karoserii, ale nemá dveře, jak se do toho auta dostat, takže zase to ještě otestovat nemůže. Tady má už jako dveře, ale proto nemá kliku, takže se stejně do toho auta nedostane. Až tady má možnost to otestovat, což je strašně pozdě, protože možná až na konci jako zjistí, že vlastně to auto nechci, že možná by mu stačilo něco jiného. To znamená, příklad na skateboardu říká, že v tom prvním, ten minimal viable product je vlastně skateboard, což je vlastně něco, co umí otestovat to, že máte nějaký prostředek, který vás dopraví z bodu A do bodu B nějakým způsobem rychleji, ale jenom jedním směrem. Tím otestujete to, že se přesunete z bodu A do bodu B. V tom druhém kroku otestujete to, že už to umí trošku jakoby řídit, že ovlivníte, jestli pojete doleva nebo doprava. Ve třetím kroku ovlivníte to, jakým způsobem zvýšíte tu efektivitu toho běhu toho celého stroje. Tady to už je automatický a tady máte vlastně to, co jste chtěli. Příklady na donutech v podstatě nemá smysl dodělávat donut, který má všechny různé polevy a podobně, když v podstatě chcete vyzkoušet na začátku, jestli vůbec ten filling, nebo jak se tam říká, je vlastně dobrý. Takže tohle je vlastně minimal viable product. Další příklad by byl nějaký, že když chcete dělat ve finále vedenky, tak možná můžete začít takovým způsobem a testovat to na těch svých uživatelích. A jeden příklad vlastně ještě ukazuje, že pokud chcete udělat prostý Batman a možná můžete začít někde tady. Tak, zásady a výhody MVP. V podstatě je to příruský systém, jak tady kolega říkal, nějakým způsobem začít co nejrychleji. Cílem je teda ten produkt s minimální funkcionalitou pro tu vaši cílovou skupinu. To je strašně důležité, tu cílovou skupinu. Nemyslíte jenom na ty vaše zákazníky, který vám začnou třeba u Hobbyhubu platit až v kroku 2-3. Myslíte na to, co vám ty vůbec uživatelé třeba na začátku vytvoří. Myslíte na ty základní cílové skupiny, které si v tom LinkerVasu vydefinujete. Takže dostat se k těm vlaštovkám co nejdříve. A
Výhody vlastně, když postupujete tady tím způsobem, tak koncentrujete se na, na ty hlavní scénáře, to znamená, pomůže vám to ten backlog seřadit tak, co má pro vašeho uživatele, pro vašeho zákazníka tu přidanou hodnotu, ne pro vás, což je důležitý. A zákazník vám vlastně dá tu zpětnou vazbu, protože čím dřív vyrealizujete, čím dřív budete mít zpětnou vazbu a možná i zjistíte, že celý projekt vůbec nemá smysl. Že ho můžete zahodit. A čím dřív ho zahodíte, tím méně investice do toho vlastně vložíte. Když by investice byla jenom čas, který na tom strávíte. A tím, že vlastně budete postupovat potom v těch příruscích, to znamená, vy vyrealizujete nějaký produkt relativně rychle a potom budete dělat postup, že ten minimum viable produkt není jenom o tom, jakoby dostat co nejrychleji první verzi, ale dostat se co nejrychleji i tu druhou verzi, třetí verzi, čtvrtou verzi, tak vy tím i zákazníkovi co nejrychleji můžete nasazovat další verze. Kdyby se to udělali tak, že v první verzi uděláte 4 funkcionality a pak budete, protože vy jste prostě, nevím, určitě budete pintlik a vy to chcete mít všechno dotažený do konce, aby to bylo blištivý a krásný, ale budete čekat s dalšíma 6 funkcionalitami půl roku, tak možná všechny uživatele, který jste na začátku nadkli, tak ztratíte. To znamená, chce to zase postupovat tak, že postupně co nejrychleji se začínáme na jednu funkcionalitu a třeba jí za měsíc jako vypustit. Pak přijde další, takhle to v podstatě funguje mnoho firm, že dělají nějaký continuous delivery toho produktu a release mají třeba i každý druhý den. Tady na tom obrázku už tam se chci jako změňovat, jenom, že teda nezměřovat se jenom na tu funkcionalitu, ale na jiný aspekty a v podstatě jako být tak nějakým způsobem napříč tím spektrem toho těch jednotlivých úkolů z různých úhlů pohledu. Jenom ještě, abych to teda shrnul, zákazník v podstatě jemu nebude vadit, když nebudete mít úplně všechnu funkcionalitu. Je to úplně normální. My si tady třeba řekneme, že v backlogu byste určitě chtěli mít minimálně tady těch 8 věcí a jsou to must-have. Ale většinou to dopadne tak, že ten kurz skončí tak, že budete mít z těch 8 třeba 6 a ještě nějakých zajímavých věcí, které nás napadnou. Ale mě nebude vadit, když budete mít jenom 6. Ale bude mi vadit, když tam z těch 6 nebudou ty zásadní věci, kterými řeší ten problém. Třeba minulý kurz se stalo to, že jsme dělali aplikaci Llama statistiky, nebo to bylo něco, co se jmenovalo Spotify, a v podstatě mělo to za cíl umožnit nějakým týmům, který v podstatě třeba chodí jakoby na florbaly, na fotbaly, si dělat nějaký statistiky a nějakým způsobem si je poměřovat, aby jsme třeba cílili na nějaký různý ligy a podobně. A problém byl, že ono to umělo založit tým, umělo to dělat skupiny, umělo to všechno, umělo to i založit zápas, ale statistiky z těch zápasů dlouhodobě to neumělo, což je úplně základní funkcionalita a jako jeden tým to úplně opomněl. Čímž vlastně jsme nevyřešili základní problém a není jako divu, že se vlastně ten projekt jako potom nezačal nějak daleko rozvíjet a v podstatě to nikdo nepoužívá. Takže určitě základní funkcionalita na konci projektu musí být, abyste vyřešili ty problémy, které jste si teď v tom linka na vás ustanovili. Tak, bavili jsme se o té týmové spolupráci a nějaký nástroj, já tady ty základní věci přeskočím, protože jsme se o tom bavili, takže jenom používáte nějaký PM tracking tool z toho důvodu, že chcete vizualizovat, že chcete minimalizovat chaos, být transparentní ne vůči svýmu týmu, ale vůči vašemu zákazníkovi, případně vám to poskytne nějaké metriky a tak dále, o tom jsme se bavili, tady jsou ty příklady. Jak jsem říkal, důležitý je nastavit se u těch nástrojů workflow, který vyhovuje vám, ne který máte na celých knížkách, to znamená, zamyslete se, tohle to je nějaký návrh, který jsme třeba používali minulý rok s nějakýma knížkama, který jsem měl já, plus tady to ještě nějaký icebox, pokud si to nastavíte jakkoliv jinak, je mi to jedno. Tak, co jsme se bavili, jaký jsou ty typy, že používal icebox, mít aspoň product backlog a sprint backlog, případně nějaký, když byste měli testery nebo code review proces, tak to tam mít zakomponovaný, mít tam ty. A teďko, některý týmy to tam vyloženě neměli se tam často ty nefunkční požadavky, neměli se tam třeba i to, že musíte teďko vyložit dělat na tom lean canvasu, doplňte to tam, protože to budete prezentovat v tom vašem trelu nebo čím, cokoliv budete používat v tom sprintu. Budete ukazovat, jak vypadá vaše trelo, co jste si naplánovali a co jste z toho dokončili. Tak, takhle to nějak vypadá. Tak, teď už budeme pokračovat. Source Control Management. Asi každý z vás, který tady už je na magisterském studiu, tak tuší, co je asi Source Control Management a někdy používá SVN.
Je tady někdo, kdo vůbec netuší, co to je a k čemu je to dobrý? Takže to vůbec nemusím vysvětlovat. V podstatě Sales Control Management je jenom teda ve třech bodech něco, co vám pomůže sdílet kód ve vašem týmu tak, abyste trackovali změny, abyste si nedělali navzájem nějaký konflikty, abyste trackovali ty změny a případně si vybírali, třeba že GitHub má poměrně hezký proces těch pull requestů, abyste si vybírali, který pull requesty nějakým způsobem dáte do té branche a který ne. A případně, a to je důležitý, že vlastně to vám, že vám to vlastně dodržuje ty verze a nějak archivuje tu historii, takže když si něco rozbijete do budoucna, tak si máte vždycky k čemu vrátit, což je důležité. Dobrá věc na GitHubu, asi důvod, proč jsme vám ho doporučili, není jenom to, že k tomu týhne většina webové komunity jakoby dneska, ale je to i kvůli tomu, že má výborný code review proces. Když byste si třeba někdy chtěli dělat code review, a třeba nebo jste si dohodli, že to u vás v týmu budete dělat, tak to code review, o kterém se dozvíte, jak ho dělat na té jedné odborné přednášce, tak je dobrý, že je na úrovni těch pull requestů, což už víte asi, co je od Tomáše, nebo ne? Ještě nevíte? Si nevíte, tak vám to řekne Tomáš. Pull request je v podstatě jakoby třeba úplně co nejmenší nějaký ten přírůstek na úrovni třeba, že máte několik pull requestů v rámci jedné user story. Tomáš vždycky asi ví. Už nebudu zabírat do detailu, ale varianty je obecně git, TFSko, subversion, anebo prostě mít třeba FTPko, a to už není se Sales Control Management. Když jste tam jenom přistupovali a nahrávali. Můžeme mít, no to je, komunikační nástroje, čemu je to asi jako dobrý, tušíte, když jste v nějakém týmu, zvláště když jste v distribuovaném týmu a každý jste někdy jinde doma, jenom možná pár z vás bydlí spolu třeba na koleji nebo někde jinde, tak se chcete nějakým způsobem dohodnout, jak si tu práci rozdělit, případně se jako poptat, hele, já mám nějaký problém. Proto takovýhle nástroje používáme a používáme i z toho důvodu, že se s tím program ownerem chceme nějakým způsobem spojit a zeptat se ho na ty detaily. Samozřejmě existují tady e-maily, existují tady spousta věcí, ale je to neefektivní. Proto tady prostě už několik let fungovaly věci typu ICQ a fungují tady Facebooky, protože se chceme nějakým způsobem jako rychle zeptat, rychle dostat odpověď. Já teda z vlastní zkušenosti fakt doporučuju ten Slack a proto vám ho tak trošku vnutili, abyste jako jeho, abyste se do něj zamilovali a jeho výhody pochopili. A ač je tady spousta variant, já nevím, některé firmy používají rádi Skype a všechno staví na Microsoftní technologii. A s tím, že jakoby problém Slacku je, že neumožňuje zatím, myslím, že možná je to nějak betě, neumožňuje videohovory, to znamená, kdybyste si třeba chtěli vyloženě jenom zavolat a nějak se skoordinovat, tak třeba dobrou variantou je Skype nebo Google Hangout, nebo případně nějaký videokonferenční zařízení. Když se vám chtěl ukázat, tak to případně může vypadat, tak si třeba u nás ve firmě, když si děláme normálně stand-up call přes Hangout, a dobrý na tom je nejenom to, že si na sobě můžete malovat, když se na sebe díváte, tak to třeba 7 lidí z různých lokací, ale výhodově třeba to, že samozřejmě nazdílíte obrazovku, ukážete, co tam je, případně použijte právě ty kreslící nástroje jenom na to, abyste si z toho dělali přes stand-up srandu, ale abyste si někdy něco potrhli, ukázali a podobně. Dobrá věc je i to, že má Hangout na jako plugin Poker Planning, to znamená, pokud byste chtěli třeba v distribuovaném týmu dělat nějaké odhady, tak můžete dělat Poker Planning přímo v Hangoutu, kdy v podstatě skrytě, a to se ještě povedíme teda, jak ten Poker Planning funguje, skrytě ukážete nějak, když si napíšete čísla, pak je ukážete najednou, ale o tom bude workshop za 2 týdny. No a ten Slack jenom třeba, jak může vypadat nějakým jakoby větším týmu, to je na úrovni celé firmy, tak dobrý je, že vlastně vy máte nějaký kanály, které jsou v podstatě zájmové, to znamená, vy tady třeba máte skupinu Java, .NET, Web Development, a když máte třeba nějaký dotaz, který se jakoby týká webařů, tak se zeptáte v té jakoby skupině a nebudete otravovat javisty, a když třeba chcete zorganizovat badminton, tak nebudete otravovat lidi, kteří si zajímají o technické dotazy, ale prostě se budete bavit někde jinde, kdy ty lidi si vyberou jenom kanály, který chtějí sledovat. UI a UX. Tuší někdo rozdíl mezi UI a UX? Uměl by nějak říct, stále kolik vzadu? A co je experience uživatele? Skoro, nebo respektive
jo, jako chybělo mi tam asi nějaký podstatní, na tady tom ketchupu je to docela dobře jako popsaný. UI je v podstatě lahvička od ketchupu, která je krásně designová, pěkná, ale není to úplně jako moc praktický, protože když ji musíte vždycky odšroubovat a stejně ji v podstatě otočit, tak se to uživateli dělá jako blbě. Když to někdo vymyslí tak, že možná není tak krásná, ale v podstatě je postavená vždycky takhle na výčkem dolů, a jestli vy si vždycky jenom odklápnete a rovnou si tam kydnete, tak máte ten ketchup už rovnou připravený dole, když to tady, tady ho musíte sklepávat od toho týlažící. A v podstatě ta definice říká, že jakoby, nebo definice, já nemám rád definice, ale UI, teda jak říkala kolega, je v podstatě vzhled, v podstatě se snažíte vylepšit nějaký estetický jako prvky, v podstatě uděláte ten finální design tak, jak ho uživatel uvidí a ve snaze se zalíbit typicky nějakým těm prvním uživatelům, aby na těch stránce zůstali. Mimochodem, jako není to tak, že důležitě se zaměřit jenom na UX, je to vždycky jakoby, jsou to spojené nádoby. Pokud uděláte hezkou aplikaci, která zaujíme, ale prostě z pohledu UX bude blbá, tak to nemá, tak to nefunguje, stejně jako naopak. Je teda UX, neboli user experience, jak říkal kolega, je teda snaha vylepšit tu aplikaci ze strany nějaký použitelnosti, ze strany dostupnosti, když vlastně budeme si to ještě ukázat nějaký příklady, ale v podstatě vy chcete mít pocit při práci s tí aplikací, s tou aplikací takovej, že vás to baví, že vám to, že nemusíte dělat něco zbytečně na 4 kroky, když to jde na 2. Jo, tohle je v podstatě UX. Jenom tady ještě na jiném příkladu, jakoby jak vypadá, anebo čím se zabývá UX designer, čím se zabývá UI designer, vlastně jak říkal kolega, tak UX designer se spíš zajímá nad těma procesama, jestli jsou jako dobře nastavený, jestli přesně to, co teď je na 4 kroky, by nešlo zminimalizovat na 2, anebo to absolutně třeba vyhodit, protože to nemá smysl. A čili se jako zajímá nad otázkou, nad těma scénářema, nad... jo a důležitý je teda vlastně možná do budoucna, jako se pamatujete, UX vývojář řeší wireframey a UI designer řeší mockupy. A k tomu se za chvilinku dostaneme. Když to vlastně ten UI designer se dívá na to, jak ta aplikace bude líbivá, hezká, jaký bude jí barvičky a kde bude logo, jak logo bude vypadat a podobně. Tak. Jak jsem říkal, a proč to asi poprosovat, chceme wireframey a ne mockupy, chceme, aby se zamysleli nad tím, jak ta aplikace bude strukturovaná, kde budou jednotlivé věci tak, aby měly smysl, aby uživatel nemusel prolistoval 4 stránky, aby se dohledal nějaký informace, dohledal nějakou informaci a tudíž to, jak bude vypadat výsledný design, se může dokonce v průběhu projektu měnit, ale to, jak bude strukturovaná ta aplikace, byste si měli rozmyslet teď. Nějaký tipy, co se týče teda UI, tak já jsem psal některým týmům, který mám na starosti já s Jirkou, už nějaký tipy, ale tak vám tady prozradím všem, pokud máte programu, který vám to neprozradil. Tak za první věc je, určitě po vás budeme chtít, po všech, aby ten UI design, který uděláte, tak byl responsivní. Každá webová aplikace musí být dneska responsivní. Co to slovo znamená? Znamená to, že je ta aplikace přizpůsobená, ať se jakoby její obsah nějakým způsobem mění podle toho, jaký mobilní zařízení s jakým rozlišením nebo jaký zařízení s jakým rozlišením používáte. Když budete používat třeba jenom desktop, který má rozlišení 1024x768, anebo takový, který má Full HD display, tak se třeba ten obsah a jeho obsah uvidí. Stejně tak, jako když používá někdo tablet a má ho na šířku, nebo mobil, který má na výšku. To znamená, existují už na to nějaké věci, možná jste už slyšeli, že existuje Bootstrap, což je nějaký grid systém, jeden z grid systémů, který v podstatě umějí stejný množství, si můžete říct, který informace chcete schovávat a jak. Další tip, který bych vám dal, je využijte hotová řešení. Čili jakoby nesnažte se znova vytvářet kód, když už tady bylo. V podstatě první věc je teda, co chci říct, použijte nějaký grid systém. Těch existuje celá řada, Bootstrap je asi jako jeden z nejrozšířenějších a nejlíp jako s ním začnete, ale existuje třeba Material Design od Google, existuje Flexbox a nějaký jakoby osekaný grid systémy, existuje ještě, teď jsem zapomněl, Zip Foundation, myslím, že a podobně. Jde o to, že ten grid systém v podstatě už obsahuje strukturu té aplikace tak,
že je základně responsivní a kdyby může využít ten grid systém je v podstatě nějak jakoby nastavený, a když se naučíte ho používat, tak máte responsivní aplikaci v podstatě jako hodně rychle a zadarmo. A zadarmo je ještě, když budete mít pokud, budete používat nějaký šablony, které jsou v podstatě třeba i zdarma ke stažení. Třeba tady ta aplikace, tady ta šablona, která tady je, to je nějaká pro nějaký druh aplikace, tak je v podstatě zdarma ke stažení někde na Bootstrap Zero nebo Start Bootstrap. Těch, když si dáte do Google free Bootstrap template, tak najdete strašně moc variant. A tím mám si říct, že nějaký základní design té aplikace z pohledu UI, pokud nemáte nějakého grafika, který si to chce udělat celý sám, tak můžete využít. A pokud teda vám takový člověk chybí, tak tím vlastně tady to budete kompenzovat, pokud takový člověka nemáte, teda máte, tak ale se ušetříte čas, který můžete investovat na něco jiného. Důležitý u toho je, nenajít si jenom nějakou hezkou, líbivou šablonu, ale najít si takovou šablonu, která bude odpovídat tomu, co vlastně chcete řešit. Čili pokud máte hobby hub, tak budete mít nějaký typ funkcionality, nějaký typ prvků, který by tam měly vejít, a který chcete tím, že tu šablonu budete používat, tak chcete využít ty prvky, které ty šablony má, teda ta šablona má, a ne využít jenom nějakou dráma, prostě hezký, nevím, scrollovací třeba layout. Poslední snaha je teda určitě zaujmout, já musím trošku zrychlit, a pozor na performance. Mimochodem, tohle třeba zajímavá studie z roku 2015, která v podstatě porovnává, kolik času lidi tráví dneska na mobilu a kolik tráví na desktopu. A jak vidíte, jako vaši aplikaci v reálu možná bude používat hodně více lidí na mobilu. Ale třeba ty aplikace, které se zaměřují hlavně na ten business, tak jakoby třeba nějaký e-shopy a podobně, tak ale naopak víc se nakupuje na webu, protože lidi prostě se ještě nenavykli na to nakupovat přes mobil. To znamená, jenom pro jako tyto pro vaši informaci, že cokoliv budete dělat, budete to dělat responsivně. Děláte to asi z nějakého důvodu, protože uživatelé skutečně ty mobilní zařízení používají. Ale zase bacha, pokud budete mít nějaký business model, který jako chcete prostě prodávat tou aplikací, tak mít hodně věcí třeba přizpůsobení pro ten web. Vždycky se tady studie využijte pro to, jak to vaši aplikaci z pohledu UX udělat. A performance, a proč na něj dávat pozor? Když budete mít krásnou, líbivou aplikaci, která bude mít UI, bude tam mít sami nějaký, já nevím, animace a podobně, prostě se z toho člověk sedne na zadek, tak je to moc hezký, ale pokud to celý, jako ta aplikace se bude načítat na začátku dlouho, tak uživatel třeba na tom mobilu dlouho čekat nechce. Jestli ho ztratíte tím, že ta aplikace se loaduje 10 sekund, tak pravděpodobně třeba 10 sekund na základě, když si to prolíží, tak to jako čekat nebude chtít. Takže určitě se jako zamyslet nad tím, jestli ty UI elementy ještě nějakým způsobem mají smysl. Jenom rychlosti, tohle je k tomu UI. V podstatě ten obsah, který budete dělat, který se vám bude měnit na těch různých devicech, je něco jako kapka vody. V podstatě podle toho, jaký použijete velkou nádobu, tak se vám jakoby do toho bude měnit množství té vody, které do toho můžete nalít. To znamená, třeba přesně jako na mobilu, vy budete muset nějaký informace schovávat. To vás určitě budeme nutit. Když budete používat třeba Hobby Hub, tak, nebo když na Hobby Hub na desktopu, tak ukážete spoustu filtrovacích možností. Když nějakým způsobem to ukážete na mobilu, tak jenom tam ukážete ty nejčastější, které ten člověk chce najít, případně až na rozkliknutí mu ukážete ty další. Takže určitě na to myslet. Jo, to jsme se bavili. A jenom ještě takový zajímavost na zamyšlení. Vždycky právě, když i v tom optimalizujete pro responsivní design, tak právě nějaký content schováváte. No a když ho schováváte, tak často jakoby ty lidi nebo ty vývojáři řeší, že jako vypouští věci, protože to třeba nevypadalo pěkně na tom mobilu, tak to vypustili. Další argument může být, že to třeba, že jim to přišlo zbytečný to tam dávat, tak prostě tak se toho zbavili. No a třetí může být, že to, že vlastně na mobilu se člověk vlastně chová jinak než desktopu, tak tady to schovám. No ale otázka na zamyšlení. Když už něco takhle schováváte, tak si řekněte, když to nemá smysl na mobilu, má to smysl na webu? Protože jakoby člověk nechce být zahlcen informacemi, o kterých vůbec nestojí. Takže zamyslete se nad tím, jestli funkcionalitu anebo nějaký content, který tam dáváte, jestli vlastně pro vaši stránku má smysl. Nějaký UX tipy. V podstatě adaptujte se nějakým způsobem k tomu uživateli. Necílte vůbec na sebe. Co se líbí vám, nikoho nezajímá. Co se líbí zákazníkovi, nikoho nezajímá. A myslím jako zákazníkovi nějakým product ownerovi. Co se líbí uživateli a co má pro uživatele smysl, to je vás zajímá. To je jediný z pohledu, co má smysl.
Já to tady jenom takhle udělám. Jo. V podstatě chtěl jsem tady na pár nějakých příkladů ukázat, co má třeba spoilerový smysl. Za A to tady nemám, ale je to vůbec, jak je ta stránka strukturovaná, na kolik kroků musíte, já nevím, vyplnit login formulář. Třeba typicky, třeba Pinterest je že, stránka na nějaký prostě obrázky z různých zájmových skupin a třeba já jako chlap, kdybych tam přišel a třeba bych se zajímal jenom o pár věcí, ale první věc, kterou musím udělat, je registrace. Tak už si říkám, hele, tak to nemá smysl, prostě to nebudu dělat, prostě nikam se nechci registrovat. Takže zamyslete si, jestli z UX pohledu je vlastně jako nutnost registrace, jestli vám to jako ty uživatele neodhání. Třeba jenom ukážu, jak ten Pinterest má udělaný ten onboard process. Oni tam tu registraci potřebují, ale zjednodušili ho natolik, že v podstatě jediné, co je jeden klik, odmáčknout pět nějakých nejdůležitějších prostě věcí, které se zajímáte a jste registrovaný. A teď vám to bude házet ty obrázky. Další věc pohledu UX může být třeba i to, jestli často používají uživatelé mobil vlastně ten v landscape módu nebo v tom vertikálním, nebo v tom horizontálním módu. A tady je podle nějaké studie, že nejčastěji dneska podle toho, jak jsou mobil řešení, je třeba používají v tom vertikálním módu. Pak je další věc, třeba i jak ten mobil používají z hlediska používání prstů u ruky. Že třeba vy budete dělat aplikaci tak, že bude hamburger někde vpravo nahoře, ale protože třeba nový iPhone 7 je tak velký, že tam skoro jako palce nedosáhne, tak třeba nemá smysl. Já nevím, jo. Takže třeba hamburger je jako velký téma, kam ho dávat. Hamburger je takový to meníčko, jenom na tom teď jsem si uvědomil, že jsem zašel do takového technického detailování. No a poslední teda, jako by co bych řekl, je ten onboarding proces, což je jakoby, že zamyslete se nad tím, že z pohledu UX je nejdůležitější, ne, z pohledu UI je nejdůležitější, aby ta stránka byla líbivá, že tam člověk řekne, je, to je pěkný, co to vlastně je, a z pohledu UX, že během chvilky se do té stránky zamiluje, že na pár kliků si řekne, je, to je pěkný, to dává, já si tu aplikaci budu používat. Že to vás dělí od těch návštěvníků a uživatelů. Návštěvníkovi se ta stránka líbí, ale po pár kliků si řekne, že to nemá smysl a odejde, ale vy chcete prostě mít aktivní uživatele. Zvláště vy prostě, co budete dělat ve webu nebo hodně. Kolem toho všechno tak, že byste napsali a poslední, testujte a hlavně měřte. To znamená mít to napojení nějaký Google Analytics. Další věc se vám bude říkat Tomáš Řezáč přes příští přednášku, to bude vlastně náš UX expert, tak vám bude ukazovat nějaký tipy, jak to třeba napojit na Google Analytics, jak třeba dělat AB testování nad reálnými uživateli a podobně. Takže rozhodně testovat nad uživateli, nezáleží, co si myslíte vy. A poslední, wireframe versus mockup. Wireframe je v podstatě nějaký struktura té stránky, která definuje jednotlivé funkce a kde jak něco bude. Když to jakoby mockup je v podstatě ta UI reprezentace toho, jak ta stránka bude vypadat, což je to, co vlastně ty manažery zajímá, co vlastně ten marketingový oddělení. Vyvolával jsme wireframey a zadání úkol do příštího vlastně sprintu je udělat nějaký základní wireframey toho, jak ta stránka teda jak bude strukturovaná pro nějaký základní funkcionality. U hlavy hlavu to určitě budou nějaký ty to vyhledávání, filtrování, organizování akce, základní layout a chceme, abyste udělali minimálně nějaký 4-5 wireframeů. Jako pokud sem přijdete s jedním wireframeem, určitě to nestačí, pak kolik jim uděláte, asi na vás, ale tak, abyste si jako mysleli, že jste pokryli tu základní funkcionalitu. Tak já můžu vše půl, takže vás nechci zdržovat. Pokud vy k tomu máte nějaký dotaz, jakože kolega má, tak se ptejte. A ještě jsem si neudělal docházku, tak tady napíšu tam nějaký papír a poprosím vás, jestli byste se mi jenom tady zapsali, protože jsem to nestihl. Takže, když kolega se zeptá na dotaz, já se tady počím